kola kola hej, nikdo nemá hej. Kuče bubeníče, kuče na pici, o Vánocích lidé ctí tu tradici, že se sejdou u stromečku, mír se stopí do domečku, kola kola hej, nikdo nemá. Večer, vážení rodiče a přátelé školy a všichni, co máte naši školu rádi. Vítám vás na našem malém vystoupení vánočním, které si pro vás děti připravili před školou, protože máme novou výzdobu, tak si myslím, že sluší se tady trochu takzvaně zajet. Naše děti si pro vás připravili malý vánoční příběh o Marii a Josefu, jak putovali do Jeruzaléma, aby porodili svého synka Ježíška. A myslím, že ty děti, i my, když si řekne Ježíše, tak se těšíme na Vánoce. Každý si představí něco jiného. Určitě tu radost, tu bytí s námi, s těmi nejbližšími, určitě i ty dárečky, i ty vaše rodinné zvyky. Tak my vám v úvodu toho blížícího se vánočního štědrého večera, který si ještě s rodinou užijete, přejeme, takové, ať si užijete toto vystoupení, protože to bude taková bájná, krásná pohádka o tom, jak to kdysi bylo, a určitě to navnadí atmosféru i k vám domů. Tak poslouchejte bytostně krásný náš příběh a na závěr, určitě, jak to vždycky bývá, si zaspíváme, tak máme štědrý večer, tak si to moc užijte. Děkujeme. Thank you.
už je pozdě, všichni spát. Krásné sny si nechte zdát. 12 hodin půl na to lása, ach pohleďte, to je krása. Oh, not she said.
zvonky si zvonili bimba. Dítě jako z růžek je, chléb je dítě jako z růžek je, chléb je dítě jako z růžek je. Králové vzdávají mu díky, láky šperky radost pohledě, láky šperky radost pohledě, láky šperky radost pohledě. Všechny ty radosti, tak mi dovolte za všechny popřát vám i nám šťastné a veselé Vánoce a do nového roku nic víc než zdravíčka a štěstíčka. A na závěr pojďte s námi si to tradiční zaspívat Štědrý večer nastal. Ať to tady v Číšovicích zní. Děkuji vám, že jste přišli, moc si toho vážíme. Děkujeme.